Řada stereolitografických zařízení form od společnosti Formlabs dnes patří mezi vůbec nejznámější stolní 3D tiskárny své třídy. Přináší zajímavý poměr vlastností ku ceně u technologie, která byla ještě nedávno vyhrazena převážně drahým profesionálním tiskárnám. Co designově povedené zařízení umí a jak se liší třeba od tiskáren natavené termoplasty? Form 2 sbírá již od svého uvedení v září loňského roku ocenění. Za všechna třeba ta prestižní od magazínu Make, ale i vysoké známky od zákazníků komunitní sítě 3D Hubs za kvalitu dodaných výtisků. Málo kdo by před 4 lety asi hádal takto úspěšnou dráhu projektu, který svou pouť začal kampaní na komunitním investičním portálu Kickstarter. Tehdejší obrovský zájem fanoušků byl později odrazovým můstkem k vývoji vylepšené varianty Form 1+, která řešila neduhy svého předchůdce a vylepšovala hlavně spolehlivost tisku. Aktuální model Form 2 zvýšil tisknutelný objem až na 145x145x175 mm, a to je v třídě stolních tiskáren využívajících tvrzení tekutých pryskyřic už docela zajímavá hodnota. Výrobce s aktuálním modelem slaví prodejní úspěchy a ze Spojených států nyní více expanduje do Evropy i Asie. Nedávno se tiskárna díky českému distributorovi 3Dvisor konečně objevila i na středoevropském trhu, takže jsme neváhali a přijali nabídku podívat se na ní blíž v redakčním testu. Máte-li zkušenosti s dnes nejrozšířenějším stolním FDM tiskem, můžete na většinu z nich rovnou zapomenout. Stereolitografie, kterou pomohl přivést na svět už v raných 70. letech japonský vědec Hideo Kodama, totiž funguje zcela jinak. Má své vlastní zásady, výhody i omezení. Na rozdíl od robustního FDM tisku zůstává stereolitografie dodnes prací v malé chemické laboratoři, kde se vám budou nadmíru hodit ochranné rukavice. Materiálem pro stereolitografický tisk jsou na světlo citlivé pryskyřice. Ty na míru vyrobené pro tiskárny Form zahrnují i verze se zvýšenou odolností, pružností, pro tisk forem na odlévání či pro zubní laboratoře. U tekuté pryskyřice je velmi důležitá precizní, pozorná práce, jinak se vaše pracoviště může velmi rychle změnit v lepkavé peklo. Formlabs proto rovnou přidává příslušenství, které práci s chemikáliemi usnadňuje. Praktické jsou i textové, obrázkové a videonávody na stránkách výrobce, kde si snadno vyhledáte všechny potřebné postupy, včetně těch pro případ nečekaných situací. Angličtina je zde nutná. Podporu v mateřštině pak nabídne český prodejce. Před úplně prvními pokusy se stereolitografií vřele doporučujeme zaškolení. V případě Formu 2 jsou pryskyřice vytvrzovány 250 mW laserovým paprskem. Na rozdíl od DLP zařízení, která vytvrzují materiál pomocí projektoru, zde takřka ztrácí význam počítat rozlišení v osách X a Y. Paprsek lze totiž díky galvanometrům a optické soustavě zrcátek velmi přesně polohovat po celé ploše. Rozhodujícími pro přesnost výsledku jsou spíše průměr vytrzovacího bodu 140 mikrometrů a zvolená výška vrstvy od 25 do 100 mikrometrů. Ani výška vrstvy však není přesně srovnatelným ekvivalentem s výtisky na FDM tiskárnách. Rozhraní vrstev je okem méně patrné, tedy bez výrazného pro 3D tisk tolik charakteristického vroubkování. Také průřez výtisku z pryskyřice je, až na občas uvízlou bublinku vzduchu, takřka homogenní. Form funguje oproti některým jiným SLA tiskárnám vzhůru nohama. Tisková podložka je zavěšena na vertikálně pohyblivém ramenu a jednotlivé vrstvy přibývají u průhledného dna nádržky. Po vytvrzení každé nové vrstvy je dosud hotová část modelu odloupnuta pohybem nádržky ke straně a podložka se zvedá až nad úroveň hladiny pryskyřice. Materiál v nádržce je před každou vrstvou provzdušněn stěračem pohybujícím se ze strany na stranu, který současně čistí do nádržky. Musí být čisté, právě přesně působí laser na materiál. Výhodou tohoto přístupu je použití menšího množství jinak drahé pryskyřice pro práci. Tiskárna si materiál sama doplňuje z litrového zásobníku a přihřívá na teplotu okolo 35 stupňů Celsia. Form 2 navazuje na střídmé designové zpracování svých předchůdců a jen tak si jej nespletete, zejména díky oranžovému ochrannému krytu, který se odklápí směrem nahoru. Ovládání notně usnadňuje komfortní dotykový barevný displej doplněný potvrzovacím tlačítkem.
Kromě tiskárny je důležité i příslušenství v podobě dvojice nádrže na tekutý čistič výtisku, izopropyl alkohol neboli IPA. Šikne se i dvoupolohový stojánek na výjmutou tiskovou podložku, špachtle, páčidlo pro odlomení výtisku od podložky, kleštičky na ostřižení podpor či pinzeta na manipulaci s nehotovým modelem. Nechybí ani větší množství ochranných rukavic a další drobnosti. Při prvním spuštění si tiskárna vyžádá aretaci pomocí nožek v rozích a pomocného kroužku, kterým můžete výšku v rozích upravit. Kromě drátového připojení, které využijete třeba při aktualizaci firmwareu, umožňuje tiskárna také přenos připravených modelů z počítače přes Wi-Fi. Bezdrátové připojení bylo stabilní, po prvním nastavení fungovalo po celou dobu testu. Na zabudovanou kameru pro vzdálenou kontrolu tisku zde ale zapomeňte. Pro stereolitografii platí jiné zásady než pro FDM tisk. Najdete je přehledně na stránkách podpory společnosti Formlabs. A chcete-li být při tisku co nejúspěšnější, doporučíme se jich držet. Mimochodem, dočasným podporám se zde nevyhnete, takže rovnou počítejte s tím, že s modely po tisku budete vždy ještě dál pracovat. Jednou ze zásad, které zabraňují selhání během tisku, je snaha minimalizovat tisknutý objem v každé z vrstev. Modely se z tohoto důvodu neorientují co největší plochou na tiskovou podložku, jakou technologie FDM, ale naopak šikmo. Je to z důvodu úspěšného odloupnutí každé vytvrzované vrstvy od dna nádržky. Podobně je dobré počítat s tím, že část nevytvrzené pryskyřice musí mít kudy z modelu odtékat. Vyplatí se také připravovat objemnější modely duté. Sníží se tím spotřeba dražšího materiálu a model se odlehčí. Alfou a omegou úspěšného 3D tisku na stereolitografické tiskárně je přetisková příprava modelu, jeho orientace a vygenerování podpor. Je zde nejprve potřeba nabrat zkušeností, pomoci může i kvalitní software. A aplikace Preform od Formlabs ušla velký kus cesty. I méně zkušeným tiskařům se snaží pomoci s automatickým návrhem doporučené orientace modelu, stejně tak i podpor, které model udrží po celý průběh 3D tisku. Zohledněn je vždy typ používaného materiálu, na který se aplikace ptá už při spuštění. Začátečníci asi vsadí na funkci One Click Print, která se o kompletní přípravu pro tisk postará sama. Navržené parametry, včetně hustoty podpor nebo jejich tvaru, lze ale měnit i ručně. S trochou zkušeností se sami brzo pustíte do úpravy orientace modelu, abyste nemuseli začišťovat zbytky dočasných podpor z pohledových či vnitřních funkčních ploch. Praktická je možnost intuitivně měnit a přemísťovat vygenerované podpory, přičemž vám aplikace přímo na modelu červeným odstínem ukazuje, kde by mohla být problematická místa. Přístupné uživatelské rozhraní se uživatelům rychle dostane do krve. Jen občas aplikace odmítala načíst model, se kterým jiné programy pro přípravu tisku neměly problém. Podporovaný nejrozšířenější formát STL, nové 3MF zatím využívat nemůžete. Stejně jako firmem tiskárny, i aplikace Preform je pravidelně vylepšována. Doporučuji na její aktualizace nezapomínat, kromě oprav přinášejí i nové možnosti. Tisk probíhá postupně v několika fázích, přičemž první vrstvy, sloužící pro pevnou podstavu přilehajících podložce, se vytvrzují déle. Poté se již laserem vytvrzují jednotlivé vrstvy, podle volby v tloušťce od 25 do 100 mikrometrů. Tloušťce odpovídá i délka tisku, tedy jako obvykle, čím tenčí vrstva, tím delší tisk. Během tisku je středně hlučný pohyb nádržky do stran, stěrače provzdušňujícího pryskyřici, ale zejména tiskové podložky pohybující se v ose Z pomocí klasické závitové tyče. Podobně jako u FDM tiskáren, tak doporučíme umístit 3D tiskárnu alespoň za jedny dveře od klidového pracoviště. Samotná pryskyřice nebyla výrazněji cítit, při opatrné manipulaci s čistícím izopropyl alkoholem v uzavřených nádržkách se dá vyhnout nápadnějšímu pachu na pracovišti. Ukončení tisku je oznámeno na displeji a stišením 3D tiskárny. Pro nápadnější upozornění obsluhy by se hodil i akustický tón. Nejprve je nutno už s navlečenými ochrannými rukavicemi opatrně vyjmout tiskovou podložku a dát pozor na kapky dosud tekuté pryskyřice. Podložku lze uchytit na prakticky dvoupolohový stojánek a pomocí dodaného nářadí odloupnout model. Díky podstavě nesoucí podpory, která má po celém obvodu vroubek usnadňující nadzvižení, je to otázka chvilky. Model poté putuje do první nádržky s izopropyl alkoholem, kde je potřeba ji pořádně propláchnout.
Poté se zde odleží asi 10 minut, na dalších 10 minut putuje do vedlejší nádržky se stejným obsahem. Dvoukrokový postup pomáhá udržet delší životnost čistidla. Poté se model nechá oschnout a může se začít s odstraňováním podpor a dokončováním povrchu. Funkční pryskyřice se ještě dále vytvrzují v UV komoře pro stabilizaci mechanických vlastností. U námi testovaného základního materiálu tento krok nebyl nutný a vytvrzovací komora ani nebyla součástí příslušenství. U stereolitografické tiskárny je potřeba počítat nejen s vyšší pořizovací cenou, která u formu 2 činí necelých 111 000 Kč bez daně a s potřebou pryskyřice pro tisk, ale také s dražším spotřebním materiálem. Lze sem zahrnout i náhradní nádržky, které se při tisku opotřebovávají, a výměnné stavební podložky, které se časem poškrábou. U pryskyřic nepočítejte s nijak velkým výběrem barev. Běžné provedení zahrnuje kromě průsvitné ještě bílou, šedou a černou barvu. Vyzkoušet ale můžete i odolný a pružný materiál či pryskyřice pro odlévací formy a zubní laboratoře. Pokročilé materiály pak stojí i násobek ceny základní pryskyřice. Tiskárnu jsme nechali vyrobit sérii různě složitých a náročných, spíše však menších modelů. Tiskli jsme ve dvou hrubších vrstvách, tedy 50 a 100 mikrometrů, přičemž form 2 si poradí i s 25 mikrometry, což už je skoro za hranicí posouzení pouhým okem. Na modelech se ukazuje hlavní síla stereolitografie, velmi hezké pojetí detailu a atraktivní zpracování povrchu, které nechává FDM tiskárny v tomto ohledu daleko za sebou. Rušivým prvkem občas byly pouze bublinky znatelné uvnitř průsvitného materiálu. Vidět je však i další charakteristická vlastnost stereolitografie, všudy přítomné podpory, které je nutno odstranit a začistit. A protože začišťování pomocí sady velmi jemných brusných papírů za mokra, hlazení pohledových povrchů korkem nebo závěrečná úprava olejem by vydali na speciální video, většinu modelů ukazujeme ještě včetně podpor. Při snaze o dodržení pokynů pro správnou přípravu modelu na tisk, včetně klíčové orientace a rozmístění podpor, jsme dosahovali více než 90% úspěšnosti tisku. To bylo vůbec nejpříjemnějším překvapením celého testu, protože o problematické spolehlivosti mnoha SLA tiskáren koluje mezi 3D tiskaři množství historek. Je pravděpodobné, že u geometricky náročnějších a rozměrnějších modelů by se i naše úspěšnost tisku snížila. Avšak spolehlivost bude přesto jednou z hlavních předností testovaného modelu. Form 2 může být vstupní branou do světa stereolitografického 3D tisku pro vážné zájemce. Díky dostatečně kvalitnímu zpracování odpovídajícímu ceně, uživatelsky přístupnému softwaru, technické podpoře výrobce a hlavně provozní spolehlivosti může Form 2 směle dělat vrásky výrobcům dražších SLA tiskáren. Mnoha profesionálním uživatelům totiž může stačit. Ne, nechceme tvrdit, že se tiskárna kvalitou vyrovná třeba 10x dražším konkurentům, avšak výtisky stále nabízejí zajímavou přesnost při velmi atraktivním vzhledu. Využití funkčních materiálů pak možnosti formu ještě dále rozšiřuje. Ač tuto myšlenku občas můžete zaslechnout, stereolitografie rozhodně nemá nahradit FDM tiskárny. Cílí jiným směrem a má své přednosti i omezení. Při pořizovací a provozní ceně je zřejmé, že si Form 2 nepořídí někdo, kdo by neměl předem jasno, k čemu stereolitografie využije. Pokud však výhod tvrzení pryskyřic využít dokáže, získá spolehlivé zařízení vynikající v poměru možností ku ceně. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit zase u dalšího testu. Mějte se zatím krásně!